milovali všechny. My jsme pro soubor žili. Cítili jsme, že ve folkloru je právě ta síla toho umění si, jsem Čech, tam patřím, jsem Moravák, tam patřím, jsem z téhle vesnice, tam patřím. Mezinárodní folklorní festival v Červeném Kostelci bych představil jako jeden z nejlepších v republice, ne-li v Evropě. Mně se tady líbí hlavně proto, že na ten festival už chodím nějakých možná 20 let. Unikátní je z jednoho prostého důvodu, protože je pod Horskem. Ten folklor je žánr, který nějakým způsobem pořád má co říct. Díky festivalu zná Kostelec a řada lidí, kteří by o Červeném Kostelci nikdy neslyšela. Za těch 69 ročníků zde byly soubory ze 69 zemí. It's been great. We are really enjoying to meet all of these different cultures. Přijďte se podívat do Červeného Kostelce těch 5 dní a ten kostelec žije.